Mobilita určuje naše životy. V kteroukoliv denní dobu. V kteroukoliv roční dobu. Na první pohled znamená mobilita především pohyb kupředu. Ne pro nás. Pro nás je jízda spojena s pocity. Znamená požitek pro všechny smysly. Komfort na jakékoliv cestě. V kteroukoliv roční dobu. Pohání nás touha dělat dobré věci ještě lépe. Provádět ještě přísnější testy. Vnést do celosvětové výroby ještě větší přesnost. Cílem je 0 závad. To je základní měřítko kvality při naší každodenní práci. To vše díky lidem, kteří denně posouvají laťku o kousek výš. Díky lidem, kteří se správnou technologií dokážou najít odpověď na jakoukoliv výzvu. Vyvíjíme pokročilá řešení pro mobilní budoucnost. Jak vytápět vozidlo bez nastartování motoru, bez emisí. Jak vyrábět lehké střechy z polykarbonátu a tím snížit hmotnost a spotřebu paliva. Vyrostli jsme. Jsme světovou jedničkou pro střešní systémy a vytápění. Zásobujeme řadu trhů. Na silnici i mimo silnici. Na kolejích a na vodě. Pro větší komfort, pro požitek z mobility. To je naše motivace, naše filozofie.